ten vývoj je příznivý, za což jsme rádi. My jsme v době, kdy jsme sestavili rozpočet, tak jsme indikovali pokles příjmu o 8 Ten scénář se naštěstí nenaplnil, my v podstatě jsme teď na úrovni roku 2019, takže to je velice dobrý výsledek. Pro nás to znamená, pokud se na to koukneme a porovnáme stranu příjmu a výdajů, že ten schodek nemáme a aktuálně za měsíc srpen, tak jsme vlastně v přebytku 170 milionů korun. Ono to tak bývá, že hospodaření města potom většinou končí přebytkem ve skutečnosti. Pokud se kouknete právě na závěrečné účty města, které máme zveřejněné na webu, tak zjistíte, že nakonec jsme v přebytku. Je to s ohledem i na to, že v průběhu roku dostáváme nějaké dotace, které jsou spojené vlastně s, zejména s kapitálovými výdaji, které jsou spolufinancované například z evropských fondů a potom nedochází k čerpání všech výdajů, zase zejména v oblasti kapitálových výdajů a to nám potom vytvoří ten přebytek. Ono to nejde asi takhle úplně říct. Máme zapojený nějaký fondy, máme zapojenou i rezervu, ale není to v takové míře, ve jaké jsme předpokládali. Vlastně ty příjmy pořád jsou jako vyšší než, než ty výdaje, takže to bereme jako přebytek. Máme potom připravené druhé čtení, které je koncem září, konkrétně 29 kdy bude ten rozpočet ještě dále upravován. Následuje potom seminář zastupitelů, což je pracovní jednání zastupitelstva, kde i další zastupitelé se k tomu mohou vyjádřit, můžou dávat připomínky, podněty. To zase ekonomické odbor nějakým způsobem zpracuje a potom to jde do rady města, která přidinává materiál pro zastupitelstvo a na prosicovém zasedání zastupitelstva by mělo dojít k projednání toho finálního rozpočtu. Určitě to nějakým způsobem komplikuje, rádi bychom ty informace měli, bychom to dokázali správně a včas do toho rozpočtu zařadit. Pokud ty informace znát nebudeme, taky si s tím dokážeme poradit, buď by na straně jak příjmové, tak výdajové vlastně ta arena chyběla, to znamená, že by se tam zařadila třeba v rámci upravného rozpočtu, nebo bychom zvolili jiný způsob tak, aby jsme předešli možným rizikům.